jak být v pohodě. Homer, stěhl si všechny rozinkové sušenky. A je, teď si to vypiješ, tati. Máš, právě teď mám silný pocit studu. Slyším tvůj silný pocit studu. Cítím, že slyšíš můj stud. Mám pocit rozmrzelosti a frustrace. Ale také tolerance. Díky tomu se hned cítím lépe. Já taky. Jsem ráda, že jsme si promluvili. Já taky.